Nazdar. Nazdar všichni. Jdete mi jdu na baník? A já jsem byl minulý týden, to byl fanák cip. Jsme tam doma šli, víš jak, na chlastačku do putiky. U toho, ne? Jak máš hlavní nadáži, ne? Tak jsme tam šli, zachlastali, já jsem dal 4 piva. Všecko jsme vychlastali, klobasu jsme si dali. Fajně bylo. Pak jsme jeli šalínu, pak to jem na bazáli a řvali jsme jak svině. Jak svině pomatené. A poslouchej, baník hrál ze Spartu. Tak akurát ti řeknu, to byl nářezák cip. To bylo fajné a pěkné. První třetina, Luďa se zgrcal. 3 metry ode mě, smradu jak svině. Všichni tam řvali, nikdo si nic nevšiml, ale smrad tam byl cítit. Druhá polovina, dali jsme góla. Řvali jsme, hajzel papíry lítali všude na stranu. A na hejtle tež byli. No a pak já jsem se akorát probudil, jak ten chlap tam to všecko vytíral, už tam nebyla ani noha a říkal mi, že co tu robím. A říkal mu, tak na baník jsem přišel, ne, co se ptáš, starý chlape. A říkal, no tak ale baník už končí před 2 hodinama, tak vypadni odsaď. No a já říkám, tak jak to dopadlo? Říkal, že no vyhrali jste, ne? Já jsem řval, chlapa jsem tak popadl, tak jsem ho šajstnul, že letěl přes ty schody, všecko tam spadlo až na dům. No a pak jsem přišel domů, nachlastal jsem se začal fajně piv a šel chrapat. A ráno na šichtu, no, tak fajně bylo, neděla, byla fajná. Tak bylo. Ahoj.